Dobrý večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání 19. kola Fortuna ligy mezi domácím týmem Slovanu Liberec a hosty ze Slavie Praha. Já na úvod poprosím našeho trenéra Pavla Hovtycha o zhodnocení dnešního duelu. Dobrý večer. Tak samozřejmě říkal jsem Jindrovi po cestě ze schodu, když šel, že mu se to hodnotí hezky ten zápas, že bych chtěl být na jeho místě. Nám se to tak hezky nehodnotí, ale chtěli jsme hrát určitě zápas, nazval bych ho Bobody, a bohužel ten zápas s brankou v 9. minutě a řekněme v 23. nebo jaký, tak prohrávat ze Slaví při jejich kvalitě 0-2 do 25. minuty je samozřejmě už potom velká úloha. Hráči začnou pochybovat, sebevědomí jde dolů a pozdě jsme tam dostoupili dvakrát Škodňáka v 16. a on zase ukázal svoji kvalitu. Furt je to prostě top český útočník a škoda, že jsme se tam nevrátili do hry dvouma situacema, třeba jedna byla ta chyba Koláře, kde podklouzl Péša, to bohužel spodněho nevydoloval, a druhá únik Malinskýho, mohlo být 2-1, mohlo být sníženo, golman to ale výborně chytl, určitě na druhý poločas by to mělo daleko větší náboj. Takhle jsme vlastně i při zvýšené aktivitě ještě neustále jsme chtěli hrát, chtěli běhat, nezatáhli jsme to, bohužel jsme se nedokázali dostat do zápasu kontaktním gólem a soupeř nám pak přidal ještě jeden. Dneska jsme měli takový pocit i v kabině, že prostě nám chybí všude krůček a všude kousíček, a já bych to tak trošku přirovnal k tomu, že to, co Slávy chybělo v kvalitě v koncovce proti Interu Milán, kde jim Lukaku a Martinez ukázal, o co jsou lepší, tak dneska, tak stejně asi bych řekl, že to bylo Slávy vůči nám, kde i díky absenci některých hráčů nám chyběla kvalita v koncovce a v té finální fázi prohrali jsme 3-0. Tak to prostě. Děkuji trenérovi a teď už prostor pro vaše dotazy. Kdo začne? Dobrý den, Lukáš Michalík, já se zeptám na jednu věc, blíží se zimní přestávka, ta bývá tady v Liberci hodně turbulentní, co se týče složení hráčského kádru. Velké téma je aktuálně Roman Potočný, kterému tuším v létě končí smlouva, tak hnulo se tě nějakým způsobem? Tak nechtěl bych to řešit dneska na tiskovce, řeknu, že kádr a jeho složení s vedením řešíme průběžně a budeme to řešit finálně až po skončení sezóny. Momentálně všichni, i hráči, my, i vedení se soustředí na dohrávku podzimu. Dnešní zápas nás prostě porazil výborný mančaft a my máme teď velmi důležitý zápas s Karvinou, takže všichni hráči se budou koncentrovat na zápas, všichni vědí, o co jde, a musím je pochválit, pracují perfektně i v tréninku, a co se týče další věci směrem k transfer oknu, budeme řešit po sezóně. Další dotazy. Mikrofon. Dobrý den, Zamlý deník Sport. Vlastně před tou penaltou tam šel Marek Čech radit Filipu Nguyenovi, tak kdybyste to mohl popsat, co se tam dělo, jestli jste to třeba vyvyslal nějakýma radama. Tak s kolegama asistentama jsme se tam bavili o tom, jestli ví, že Sukino hodně čeká na golmana, hodně penalt kope doprostřed. Mára, že samozřejmě, že to ale ještě to běžel Filipovi připomenout, a nakonec OK, dopadlo to v tento okamžik dobře, myslím si, že Filip podchytal jinak velmi dobrý zápas. Dobrý večer, já bych se chtěl ještě zeptat k tomu utkání na změny teda v sestavě, které byly vynucené, například Mikula, který hrál na střední záloze, tak jak moc to změnilo vlastně ten samotný zápas a jak složité bylo teda rozhodnout se, kam jaké hráče postavit? Tak my jsme věděli, že ať uděláme, co uděláme, tak Petara Musu v útoku, i když Poty se s tou situací porval velmi slušně, ale Petaru Musu v útoku budeme nahrazovat těžko, a ani druhý útočník Kuchta vlastně nemohl hrát, a že určitě budeme nahrazovat těžko i Oskara v té jeho, minule jsem to napsal, černý práci, a někdo mě označil za rasistu, takže v té jeho mravenčí práci bych to nazval, defenzivní.
Takže tyhle ty dva nám chyběly určitě hodně. Alex Baluta kvalitou taky, ale Radim Brajte teď ty zápasy hraje ve velmi dobré formě, i dneska odehrál velmi dobrý zápas. Každopádně měli jsme tam několik řešení, jedno zasunout Chaluše, vysunout do defenzivní šestky Karafiáta, druhý Fukala posunutí Mikula do středu a řekněme ještě taková ofenzivnější Brajte, Mara a Nešický, ale rozhodli jsme se pro tuhle variantu. Myslím, že i Miki, který samozřejmě chvilku třeba tam ta spolupráce vázla, ale potom odehrál velmi dobrý zápas taky. Já bych to zhrnul celkově tak, že prostě změny, které jsme udělali, si myslíme, že myslím, že tomu neublížili, prostě podlazila nás větší kvalita. Zase řeknu, že pokud bychom měli ty hráče, který tady máme momentálně ze Slavie, tak si myslím, že bychom byli prostě o třídu nebo o kvalitu vejš. Takže určitě nám z těch svých postech chyběli. Nějaký další dotaz? Zeptám se na váš názor na ty prosincové zápasy, přece jenom dneska už bylo třeba minus jeden stupeň, velká zima, což se samozřejmě odráží i na divácké kulise, tak co vy na to? To vlastně přišlo až nastavbou, nebylo to úplně běžné? Jo, tak řeknu, že končilo se o něco dřív, ale letos to třeba opravdu bylo dobrý, protože to počasí drží do poslední chvíle, samozřejmě. Dneska třeba i nešťastná kolize se zápasem hokejovým tady, takže určitě diváci, kteří se třeba i těšili na Slávii, tak ten termín samozřejmě i díky zápasu Slávie v Dortmundu nebyl úplně optimální, sebralo to určitě 3-4 tisíce diváků, takže z tohohle pohledu nešťastný. Já bych řekl, že pro hráče na hřišti to ani tak dramatický není, protože dneska jsou tam vyhřívaný trávníky a všechno je v pohodě pro lidi v hledišti. Samozřejmě, když je zima, jste promrzlej, tak to není úplně optimum hrát takhle dlouho. Ale je to tak daný a uvidíme. Myslím, že pro hráče to problém není. Pokud už není žádný další dotaz, tak vám děkujeme a za týden na viděnou. Taky díky, naschle. Dobrý večer, asi jenom pánové, vítejte na naší pozápasové tiskové konferenci. Vítám tady trenéra Jindřicha Trpišovského a poprosím ho o hodnocení zápasu. Dobrý večer, tak v první řadě musím pochválit hřiště, které tady bylo. Bylo skvěle připravené hřiště na tuto ruční dobu, takže klobouk dolů musím pochválit, nebo jsem strašně rád, že za náma dorazili v takovém počtu fanoušci, což pro nás samozřejmě v takovémhle zápase a venku a v téhle zimě je prostě důležitý a skvěle fandili, takže to jsou takové první dvě věci, které pro nás byly dneska hodně důležitý a další samozřejmě bych řekl takový koncentrovaný výkon dneska až na nějaké drobnosti a dvě takové podstatné věci. To byl od nás takový hodně koncentrovaný výkon a hodně v některých fázích i kvalitní výkon. Trošku jsme tam pak střídali pasáže, hlavně ve druhém poločase, kdy naopak jsme byli hodně nekvalitní s míčem v některých situacích, ale ten první poločas až na tu jednu chybu, kterou jsme tam udělali vlastně po té standardní situaci, když šel Malinský sám vlastně na bránu, tak to byl od nás velice dobrý výkon a to vedení mohlo být ještě výraznější, kdyby jsme byli efektivnější v těch šancích, hledali jsme penaltu, takže první poločas velice nebo výborný z naší strany, říkám znovu koncentrovaný, s dobrým přechodem vlastně do útoku a na to, jak to bylo hodně soubojové hřiště, tak jsme se dobře počínali v těch soubojových zápasech, jsme se počínali dobře v těch soubojích a druhou půli. Já jsem si myslel, že bude kvalitnější celkově ten fotbal, nebo fotbal je kvalitnější ta druhá půle, bylo tam hodně ztrát na obou stranách, už se to hřiště se hodně roztrhalo a domácí tam měli nějaký náznaky šancí a i některé přečíslení, nakonec vlastně ten třetí gol jsme dali mi po krásné akci a potom už ten zápas se jenom dohrával, takže jsem rád, kdybych měl ještě vyzvihnout jednu věc, kromě fanoušku a hřiště, pak je třetí věc, že jsme po dlouhé době dali fakt, musím říct, krásný góly. Dva z toho, co jsme tady chtěli udělat v té ofenzivní části, jako o to víc si toho vážím. A říkám, dneska fakt hezký góly z akcí,
věcí, takže za to jsem rád. A samozřejmě si myslím, že tomu je přispěl Škodák kvalitním výkonem nahoře. Díky za úvodní hodnocení, prostor pro vaše dotazy, Honza Podroužek. Dobrý večer, ahoj Jindro. Já když si skončil Milanem Škodou, aby se na to rovnou zeptal, jestli budeš usilovat o to, aby mu byla prodloužena smlouva. Teď, jak jsi říkal, že teda hrál dneska dobře, vlastně minulý zápas za góla. Díky. Ahoj. My jsme spolu domluveni, že si sedneme po skončení sezóny, potom teďka tý podzimní, nedali se tyhle ty věci řešit, teď jsme spolu seděli dlouho, řešili jsme spoustu věcí a já si myslím, že teď jako v aktuální chvíli to bude záležet na něm, oni vždycky mají dohodu s panem Tvrdíkem jakoby spolu a myslím si, že hlavně bude taky záležet na něm, jakým směrem. Nechceme úplně předbíhat, protože jsem si umlal, je to hodně daný tím vytížením, jako uvidí to svoje vytížení a on je prostě strašně rád na hřišti a strašně rád na hřišti ve Slávii, takže smlouvu má do léta, myslím si, že v zimě si k tomu něco řekneme a asi v přípravě si k tomu pak něco řekneme a pak na skončení sezóny. Já si myslím, že on se tady domluví vždycky a spíš jde o to, aby prostě on samozřejmě sám byl spokojený, protože dneska to ukázal, dneska jsme si něco řekli spolu před zápasem a musím říct, že to na něm bylo vidět a strašně to splnil, takže je to vždycky jenom u nás, je to prostě o té výkonnosti, o těch věcech a samozřejmě, když bude prostě platný pro mužstvo a bude hrát tak jako dneska, tak budeme jenom rádi, když tady prostě bude pokračovat. Dneska jsme strašně rádi, že ukrojil zase další gól z té mety, kterou mu všichni přejem, škoda, že ho Suk nepustil na penaltu, když hrál takhle dobře, až měl vlastně dva body, tak trošku jsem se, už to, já to vždycky jako nerad měním, máme určený pořadí, pak to nerad měním a kdyby to bylo 0-0, tak určitě bych vyšel Suk, ale za tohle stavu v tu chvíli, kdy Suk nehrál úplně dobře a naopak Škoda hrál výborně, tak to bylo pro mě trošku překvapení, ale pak říkám, do toho už nechcem zasahovat, je to nejhorší, co můžeme v tu chvíli udělat, takže mohu kudy třeba další kousek se schoval na příště a říkám, je to jenom o výkonnosti u nás, je to prostě o výkonnosti a on sám, jak ho znám, tak on sám musí cítit, že je platný pro to mužstvo a to myslím, že v posledních dvou zápasech ukázal. Honza Malý. Dobrý den, já bych navázal na tu penaltu, vlastně Tomáš Souček, jestli teda nebudete teď už třeba uvažovat o změně těch exekutorů, protože už to byla snad třetí penalta, kterou se sezóně neproměnil. Tak já dobrý večer, já teď nevím z hlavy ani kolik jich kopal, ale 7, ale nedal, teď jsme se bavili po zápase, říkal, že za stavu 2-0 už nikdy nepůjde, že to je podruhý za sebou, za stavu 2-0, on zase ty důležitý prostě dává, říkám dneska si myslím, že to bylo prostě zbytečný za tohle stavu, už jsem o tom říkal, že Škodák je kope, minule je dál, tak se i kdyby jí dal, tak se na to hrnulo zbytečně, protože samozřejmě každým kopem matematicky roste i ta pravděpodobnost těch proměněných, neproměněných a on je včera zrovna na tréninku nedával, takže to chtěl asi zlomit, a což se mu nepovedlo, ale vždycky je to o tom, si myslím, o tom právě po tom pocitu na hřišti, že on ty důležitý dál a dal jich spoustu v součtu vlastně s loňskou sezónou, takže myslím, že tohle byla třetí, že jo, vlastně s Karvinou, vlastně v Karviní, co nedal jakoby třetí, ale spoustu zase jich dál, takže budeme mít si myslím dál ty tři střelce, který tam máme určený, taky budeme mít dál, Niko se tam hlásí pořád na penaltu, takže střelce máme v zásobě. Díky, někdo další, Lukáš Michalík. Dobrý den, Lukáš Michalík, Český rozhlas. Dneska byl poměrně produktivní i Niko Stanču, vlastně dvě asistence. Může mu to pomoct v těch dalších zápasech, protože i od něj se čekají ty body? Dobrý večer, tak nevím, jestli pomoc, protože ono to je strašně složitý, protože my jsme s Karvinou, on přihrál s Karvinou do 5 vyložených golových šancí a nakonec měl vlastně asistenci jenom vlastně z toho kopu vlastně ze strany na Laca Takáče, ale on třeba v první půli vymyslel dvě geniální přihrávky, jednou na Bouřu, nabořila jednou na Mika a místo, aby jsme šli sami na bránu, když jsme za tou linií byli, tak jsme si jednou se to nespracovali, po druhé jsme se vrátili zpátky a ve druhém poločase dal vlastně Bouřovi balon zase do gólovky, takže on ty body nemá, samozřejmě jedna věc je ta střelba, která teď momentálně u něj není v žádném topu, ani ty návrat zpátky k těm kopačkám, které měl předtím, tak nepomohly, to je jako jedna věc, ale ohledně těch asistencí, já si myslím, že kdyby jsme proměnili půlku nebo
30% těch šancí, do kterých on přihrál v této sezóně, tak má i s Evropou třeba 20 asistencí, takže tam se musím trošku zastat, že my ty šance opravdu nedáváme, po těch jeho dneska má dvě a kluci to proměnili, takže vždycky i myslím, že zrovna jsme se bavili, Pepa Hušbauer nahrál v letošní sezóně asi do 50, teďka z hlavy 47 nebo 50 klíčových přihrávek, přihrál do 50 šancí a má jednu asistenci, jo? Takže ono tam při té šanci můžete vymyslet a jste závislé, aby někdo proměnil, takže tuším, že tohle má 4 asistence, mohl jich mít o hodně víc, tam spíš my potřebujeme, takže on do šancí jako přihrává, bohužel to není vidět v těch číslech, ale samozřejmě potřebujeme, aby dal víc gólů a na tu jeho pozici, kterou hraje, tak samozřejmě ty dva góly jsou zatím málo a to rozhodně musí zlepšit, ale u těch šancí on jich prostě přihrává pravidelně a my si jenom potřebujeme jich víc proměňovat, takže já pořád si stojím za tím, co bylo, myslím si, že on je lepší a lepší, když se k němu zase mám vyjádřit a on je tady prostě 4 měsíce a všichni víme, jaký byl Olenka po 4 měsících prostě a tak dál a já jsem prostě přesvědčený, že on si na to mužstvo zvyká dobře, to mužstvo se taky musí zvyknout hodně na něj a já jsem přesvědčený 100%, že ne, že on ty body budou naskakovat daleko víc a myslím si, že bude hrát daleko líp a třeba taky prostě pauzu, neměl letní přípravu, přišel z Arábie a myslím si, že postupně jde nahoru, dneska minulé ty výkony byly vlastně velice dobrý a znova říkám, já jsem prostě 100% přesvědčený, že on prostě půjde nahoru a ty body, že mu budou naskakovat. Díky. Ještě nějaký dotaz? Jasně. Čeká vás teď utkání v Dortmundu. Jak se těšíte především na tu atmosféru na stadionu, protože je tady předpoklad, že by mohla předčit i tu, co byla třeba na San Siro nebo na Nou Campu, přece jenom je tam ta pověstná jižní tribuna. Tak já se těším obrovsky, samozřejmě se těší celý tým a i fanoušci, všichni se tam moc těšíme a ten stadion je nádherný, ta kulisa si myslím, že je jedna z nejlepších prostě v Evropě, takže já se těším na všechny evropské zápasy a na ty skupinu, kterou jsme měli, ale pro mě to bude osobně, když mluvím za sebe, tak pro mě to bude obrovský svátek a nevím, jestli budu spát den předtím, prostě to je prostě vrchol, co může být a samozřejmě doufám, že se nebudeme kochat jenom a budeme hrát i fotbal a budeme nebezpeční, ale když to mám říct, tak tam já mám vysněný 3 stadiony v Evropě a ten jeden fusy v úterý splním, takže pro mě je absolutní vrchol, všichni se těšíme. Tak jo, ještě nějaký dotaz, pokud ne? Tak vám děkujeme, my s ním přejeme hezké Vánoce, šťastný nový rok a hezký večer, hezký víkend. Jo, díky moc, naschledanou.